Odpálili? No jasně, chcete? Aha, to tak to jistě. Jo? Jistě. Máme někde Dana? Stupněte se určitě z boku, protože kolega bude simulovat vlastně ten náraz od svodidla tamhle tou baseballovou pálkou. OK. Tam na zemi. Takže vy budete vlastně z boku, takže uvidíte opravdu přesně, jak se nastoupne. Jak ze předu, tak dobře. Ze zadu. Nezlomí mi to chrbtu, že ne? Ne, ne, ne. Tak, dobrý den, já vás tady vítám na stánku Evropový fest Eli a budeme odpalovat, testovat, simulovat, jak by to vypadalo, kdybyste bohužel nehodu na motocyklu, jak by vás to ochránilo. Helmu si zapněte, jak vám to ochrání krční páteř. Tak, jestli můžu, postavte se trošku čelem ke mně, potom klidně se otočíte a budete se točit, abyste to viděl. Tak, princip je takový, že tohle dráčku máte umístěnou na rámu motocyklu, přijdete k motorce a připnete si tuhle tu klipsnu. Až budete sestupovat z motorky, nemusíte se bát, kdybyste zapomněl. V tuhle chvíli už vidíte, že jste přiboutaný a ta síla na vydržení je potřeba daleko, daleko větší. Takže jestli můžeme, uděláme simulaci. Otázku. Takže ono se to aktivuje vtedy, když spadnu z té motorky, že se to vytrhne? Přesně tak, jakmile se odpoutáte od motorky, tak se to vytrhne a je to v podstatě 100%. Jo, neřešíte žádný nabitý baterky, tohle, když jdete za 10 let ze skříně na katolestu, pojedete, budete mít nahoru, odpoutáte se, tak se to aktivuje. Takže, můžeme vyzkoušet? Vytrhnu, nasimuluji pát. A kolega vám nasimuluje dvakrát tímhle testrem, jak by to vypadalo, kdyby vás trhl nějaký ostrý předmět, třeba svodidla, nebo cokoliv podobného tomu. Takže pozor, 3, 2, 1, jdeme na to. Takhle to funguje. V první chvíli cítíte to sevření, jak máte sevření ty vnitřní orgány, jste zmáčnutej. A když zkusíte hlavou pohnout do strany, do zádu, tak ač máte otevřenou hlavu, nemáte ji správně zapnutou, stejně cítíte, jak by se to opřelo. Tak, jaký máte pocit? No, zmíšené pocity, ale bylo to v každém případě, nebo žádný šok, nebylo to bolestivé, nebylo to žádný stres. Nevěděl jsem, co mám čekat, ale v každém případě verím tomu, že by to zachránilo život. Určitě. Vychází to nějakých 80%, že máte větší šanci při té nehodě. Jo, vůči vlastně ochraně toho života, vůči nějakému vážnějšímu zranění. Teraz cítím, že se to odkupuje, ano, ten tlak. Princip je takový, že je tady ty pouštěcí ventil, to znamená, že jde k nehodě, tak vy potřebujete ten největší tlak na ty opravdu první dvě vteřiny toho pádu. Takže to potom, během tří minut se ta vesta sama vyfoukne do původní vlastně podoby, jaký máte při jízdě na motocyklu. Tady ještě mě napadá, ještě bychom mohli natočit na video, jak během nějakých, řekněme, dvou, tří minut tu vestu znova zreaktivujete. Mohli bychom si to natočit, protože tahle drháčka vám zůstane teda na motocyklu. Takhle, jak vidíte tuhle přesku s tou kuličkou, ta přeska, tenhle kroužek drží tu pružinu a ta kulička, jak je větší, tak vlastně v každém úhlu vám ten airbag aktivuje. Uvolní se tady ta pružina a úderník letí nahoru a propálí tuhle patronu, kterou vám necháme jako suvenýr, když budete chtít. Jenom pro zajímavost, tahle bombička takhle, jak ji vidíte, je 60 kubických centimetrů obsah a vejde se do ní 17 litrů vzduchu. 17 litrů vzduchu vám nafoukne tenhle ten airbag. A takhle, jak ještě jenom teď vlastně ukážeme, jak se to reaktivuje, tady vkládáme tu pojistku. Takhle jenom to chytnete, dokud ještě zvládnete točit tím závitem, potom si vezmu klíč někde, tady. A v tuhle chvíli natahujete tu silnou pružinu, možná je i slyšet. Trošku je i slyšet, jak ta pružina křupe, že je opravdu silná, aby vlastně dokázala tu velkou silou odpálit ten úderník, který letí nahoru k té pomičce. Vyzkoušíte jenom, že ten kroužek je správně utopený v tom správném místě, abyste si to nechtěně neodpálil nějakou menší silou. V tuhle chvíli je to správně. Našroubujete novou bombičku a pokračujete potom dál. Tohle je varianta, pokud jedete, dejme tomu, nějaký výlet do Rakouska, do Rumunska, berete si sebou třeba 3-4 náhradní,
Pokud vás potká nějaký lehčí pád, že můžete pokračovat, počkáte, kolegové na vás počkají, zvednou vám motorku, vy si ažrobujete novou patronu a můžete pokračovat vesele, vesele dál. Takhle, jak to ještě vidíte, není to jenom samotná vesta. Tamhle na figuríně je třeba přímo už textilní bunda s paměťovýma, s hraničema s paměťovými pěny, s humax membránou a takhle vypadá v černý variantě. Tamhle, když se podíváte na figurínu, tak je kožená pánská bunda, tady hned je dámská bunda kožená, hned vedle chopper cruiser vesta. A princip je úplně stejný. Ten samý airbag s tím samým chráničem je integrovaný už v těchto bundách. Úplně stejně měníte bombičky. Bundy se nijak neroztrhnou, všude jsou prostrečovaný materiálem k tomu určený, aby se nafouk a zase vrátil zpátky. Takže ochrana plná a v podstatě žádný ústupek z vašeho osobitého motorkářského stylu. Takhle jednoduše. Francouzské airbagy Healy. Mikrofon jede, kamera jede taky, takže můžeme. 3, 2, 1, pozor. Takhle, 100 milisekund, mrknutí oka, plná ochrana krční, bederní páteře a hlavně vnitřních orgánů. Tady cítíte, jak vám to už uchází v těchto místech, jak je to před takový ventil. A když si také ještě čáhnete až do zádu, tak je vidět, kam všude jste chráněný. Je to pokostrč, je to po ledviny. A jak zkoušíte teď tu hlavu, tak takhle máte zafixovanou tu krční páteř. V tuhle chvíli máte velkou helmu, máte ji otevřenou, máte jenom takhle tu košili. I také vidíte, jak by bylo schopný vás to ochránit a zafixovat. Takže takhle, takhle fungují francouzský airbagy Healy, které jsou na trhu od roku 2002. Je tam tady u nás v Čechách a na Slovensku, jedeme pátým rokem zastoupení.